Boj. Jsi zvolený vo vlastnom videu. Cože jsem? Zvolený vo vlastnom videu. Hele, čus, stejku. Co ty tady? Hele, co jste si pro mě připravil, já vůbec nevím, kde jsem. Hele, jsme tady ve Street Sportline a chtěli bychom nějaký The Mac Sneaker Stealing. Co tady máme? Hele, Jiří, musíš to bude pohladit, chápeš to? Je to nekousla, kámo. You gotta touch the shoe, you know? Gotta be gentle, you know? Na doma. Takhle tady prostě hledáš, víš co, říkáš si, hej, jaká barva se mi bude hodit k hadrům. Nejprve frajeři šáhnou po tomhle, protože to cítí prostě. A ty se mi lubí, hej. Teraz bude srandy. No tak ne, jdeme najít ty skepty, ne? Jo, tady někde budou. Ty bys chcel? Jasně, tady. Kde máte? Tady za poličkou, jo? Tak už jsou, to vidíš. Jsou tam brako. Slyším ten shutdown ze mě, víš co. Tak je tam teď shutdown. Ty vole, jo, já to taky slyším. To tam dáš do toho, ne? Ještě malýho skeptu tam. Jo. To je tenhle Jordan retro stěna. Jaká je tvoje oblíbená 23? Našel jsi. Tohle je ona, brácho. Jak si to oblíbne? To si strčíš do rici, ten kabel. Děče. Děčenské? Kamo. Tohle jsou nějaký Timbalandy, ne, normálně? Timbalandy, oni produkují hudbu. Jo. Je to si brala Lady D. Vyprcal bys si... Tohle si koupila? Mhm. Jestli bych prcal tohle? No. Air Jordy. Nevím. Co ty, homre? Já prcám takéto boty vyjebané. Tady? No, kamo, a to ještě mám, ne, presah, skôr tady. Kde to je? Co za zubu, je ta mikroskopická tady. Hele, kterou z těchto lob by si si vybral? Teraz vážné otázky už. Z těch kouli? Mhm. Kterou bys nejradši olízal? Když si vybíráš míč, musíš se kouknout na ten buty. Musíš ho poplácat, podle mě. Tady. Aha. Tudle. Kvalitka. Tudle jsou tady ty Travisové. Travisové? No, ty Travisky potřebujem. Jo, tak pojď. Musíme jít do podzemě. Tak to jdem pro mě, kurva. Travis Scott Dungeon. Víš, co tam je? No. Tam prostě dojdeš a jibaže... It's lit! Oh shit. Taká tichá místnost. A tam by byl jenom ty jeho adlibs, víš co? Tam všechno úplně straight up! Straight up! OK. Pojďme pozrieť ty Travisy. Straight up. Straight up Travis. Straight up! Toto jsou na ty kokot. Jak jim to jebe? Toto je payday. Payday? To je payout, bracho. Juanito Lucia. Dej mi moje. Ty vole, jak stichli všetci. Přišel si do špatného sousedství. Tvoj typ tu neobsluhujeme. Chtěl jsem se zeptat, máte tady ty doma samolepky? No to je dobré, co jsem. Sneaker stealing with Homer. Ne? Za outletu. Večer. Čus? Zdravím. Čus, pičo, co skoval, co ne? Hej, kámo, tak to bacha. Kolik máš ještě, ty vole? Já si brácho, to jsme na jeho video spravili však. Vieš, nech to vyzerá, že sú tu ľudia, keď my tu budeme chcel. Teraz pochopíš, čo je sneaker stealing, brácho. Come, gang. Tak to musíš udělat ty, ale chceš, nevím, prostě se... Oh. Vy tady chcete ten virál, čo ho máš? Ne, hej, te kaši v názve. Na kerky. Máš? Nemáš kerky. Jaj? Máš tu sunáš, brácho. Poznáš to? Aj, jo, do piče. Prvýkrát so zrkadlovkou. Čo ešte nebolo takto plno tento mesiac, ne? Ponorá sa na hľadí. Ale, sorry. It's just fun for the video. Prvý real prank na českom YouTube, bracho. Prvý video prank? Prvý real prank. Vyhľa tam? Prvým storu s kamerou. Bracho, potrebujeme nakúpiť. Potrebujeme nový stok, takže... Nebudeme provokovať. A v piatok? Na odchod? A tam to by se nás zapamätali a zabavovali navždy. Navždy. A Rutera by sme mohli poslať. Nebo debil Gačepa.
A on potřebuje jenom tři. Přesně. On vždycky stejně je poslední, nebo se tam nedostane, to je jedna. Co? Co ti to nelíbí? Cože? Co ti to nelíbí tady? Líbí, kámo. Líbí, kámo, pojď. Hej, kámo. Počkej, to je pěkná mikina, tohle už si ji vzal? Mohla by to být mikina. Jsem na stisíce vyjebané, ale ne, fakt hovský. Kolik má Faro vlasů třeba? 17 tisíc. To bude hrozný claim. Kámo, tady píšou, že to nejsou zebry, kurva. Tyhle dva, když se spolu spálej, tak to budou zebry. Hehehe. Ale jakože oni vyzerajú dosť podobne. Akurát zebry sú drahé a hneď tie sú vlastné. Oblečko chceš pozrieť? Môžeme. Ešte hore je vintage. A nikto ťa neujebal. Strašný boom. Boom. Tak tohle už ale byla krádež, víš co? Okej. Jdeme do porno knihovny. Ty koko, čo ty desky? Damn! To tady mají hoši, to tady mají hoši jiný. Ještě hra? No nevím, že ho studia hraje můj track. Hele, to je můj track. Kouření způsobuje rakovinu tak jako tvoje máma. Způsobuje rakovinu tak jako tvoje máma. A jako Forgan. Zmrt. Jo, nezvyklý. Vzduchovod ukradník. Je to není špatné triko, ale... Ale Trend Coating, dajte sponsoring tu na chlapcovi. Champion chyb. Champion. Tohle je dobré. Ale akože má to taký vintage look, kapeš. A keby si to dal dostava, tak to máš nejde vintage. Si to máš Daliba. Co to je, kámo? To je XL nebo XLS? Ukáž? To je XLS velikost, kámo. XLS, no. To nepoznáš? To je medium vlastně. Co jsme to tady? Damn. Že tady je pár kousků, abych to tam rozposílil do toho světa, víš co? Treba to rozposlať, a my to neposláme. Máme... To svému místnímu policistovi. Máme iba insta. Pohodičke. Dobré logo, co? Tohle je dobré, počkej. Ucha? Yeah. A nemáš vysavanú. Nech sa ti Dalib jak ja. Dúfaj, Dalib neber dnes se savo. Neviem, tohle je docela sick třeba. Že jo? Jo, to takový... Do Thailanda. Retro troška clean. Divné farby. Nejaké hadry. Hadríky, nejaké vintičky, taky. Saint Edin, tady má merch, ne? Kámo, tohle je cool. To je normálna Metallica, víš co? Jo, to je to drahé. Ale víš, kde jsou nejlepší lidé? Za 4K. Co jsi to koupí, neslyšeli od nich nikdy třeba song. Jo, no. A toto si nikdo nekoupil, podle mě za 4K, ale je to jakože real vintage, takže. To, počkej, my jsme milion plus vintage. Tak. Došo tady nevedeme. Došo prostě tady nechce být. Ne, my jsme mu povedali, že prostě nech zlepší troška ty designy a možno něco. Možno se něco možná dělat. Možná má pak naději. Sfusky, sufurky. Damn, so clean. Nějaké vintageové šusky. Tak tady už jsme u Yamahy. Yamamoto. Je to? Yamaha. Jako myslím, že v pořádku, já mám jako asi tak jako jedenáctky, někdy 11,5 si říkám, ale... Ukáže se, to by se fitlo. To fitneš. Ne, to je zase 11,5, ty danky. Od Nobodyho. Tohle? Čo to je tu k***a vyjebana? Tohle první. Co se vytiskla? Jo, ne, my jsme ty k***a už vytiskli, brácho. To je za svět. Co chceš povedať? Pohodě, co to má? Co jsi do toho dal? MK. To je ten lean tohle. Lean? Fredo Santana. To chce vylet troška na zem, víš? Chceme vylet za Freda Santanu troška koli. Máš tam alkohol nebo ne? Máš tam alkohol? V pracovní době se nemá, ale pí. To bude mít dobrý vok, ty vole. Teď mi volala sestra, volali mi z nemocnice. Ty kundo, vole, ty si píchl krokodýla? Myslel jsem, že jsme kámoši, ty vole. Lajkoval jsi mi na Instagram fotky tady to.